Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dnešního videa, ve kterém budeme řešit to, že moc bílkovin škodí. Je to pravda, je to pro nás nebezpečný, měli bychom tomu dávat nějaký velký důraz a měli bychom mít strach z toho, že když přijmeme dlouhodobě nebo krátkodobě trošičku větší množství bílkovin, třeba okolo 2 gramů na kilogram naší tělesné hmotnosti, což může být třeba 150 nebo 200 gramů, stane se něco hroznýho, zničíme si ledviny, zničíme si játra, rozpadneme se vevnitř, rozpadnou se naše kosti a prostě skončí to nějak hrozně tragicky. A nebo je to například všechno nesmysl a měli bychom to pouze brát s rozumem a měli bychom vědět, že spíše větší množství bílkovin je pro nás dobré. Tak jak to sakra je? Máte názor? Máte nápad? Jdem si říct tak nějak lehce, co nejzjednodušenějc, nejpřehlednějc, jaký věci víme a který bychom si měli pamatovat a vlastně jaký je celý závěr. Jdeme si teda říct pěkně od začátku, co víme, abychom pochopili základní věci. Bílkoviny. Bílkoviny jsou základní stavební kámen v naší stravě. Je to jedna z nejdůležitějších věcí, bez které bychom se velmi těžko obešli. Bílkoviny zlepšují a podporují svalovou hmotu, zlepšují její regeneraci, pomáhají nám pálit tuk, to znamená, že pomáhají nám v dietě, pokud chceme rýsovat, pomáhají nám nabírat svalovou hmotu, pomáhají nám být silnější, pomáhají zlepšovat imunitu našeho těla, zlepšují pojivovou tkáň a všechny různé vazy v našem těle, aby to všechno drželo pokupě, abychom byli funkční. Pomáhají nám zlepšovat hlad. To znamená, že když je trávíme, máme v našem těle větší množství, vylučuje se nám hormon, který ovlivňuje signály do našeho mozku a ty nám říkají, že jsme plný kámo, nepotřebujeme víc jíst, což nám může pomoct třeba například v dietě. Zároveň zvyšují termogenezi, tím pádem, protože se malinko hůř tráví, je to malinko složitější proces, to znamená, že automaticky víc spálíme kilokalorií, zlepšíme svůj metabolismus, tím pádem nám to opět může pomoci malinko v dietě. Takže bílkoviny jsou opravdu velmi potřeba v naší stravě. Teď teda přejdeme na nějaký doporučený, úplně obecný základní tvrzení, kolik je vlastně nějaký doporučený množství bílkovin v naší stravě. Samozřejmě sportovec a nesportovec se bude velmi lišit. Když jsme sportovec, zatěžujeme naše svaly, zatěžujeme naše klouby, zatěžujeme náš prostě pohybový aparát, to znamená, že potřeby na příjem bílkovin malinko rostou, celkem dost spíš. To znamená, že takový nejobecnější tvrzení, který uvidíte na internetu, je, že průměrnější ideální množství bílkovin na kilogram svalové hmoty je od 1,6 do 2,2 gramů na naší váhu. To znamená, že pokud budeme mít 100 kg, budeme potřebovat 160 až 220 gramů bílkovin, dokud do toho se musíme trefit a bude to pravděpodobně ideální. Všechny naše funkce budou pokryté a bude to v pohodě. To znamená, v tomhle tom množství jako sportovec se budete cítit výborně, nebudete riskovat žádná poranění, ani krátkodobě, ani dlouhodobě, můžete s čistým svědomím prostě prát všechno naplno a pak už budete řešit pouze detaily, o čemž není dnešní video, ale jenom lehce to zopakuju. Samozřejmě trénovanější sportovec, ten, co bude trénovat častěji, ten, co bude mít naprosto brutální šílený zatížení, bude moc být okolo tyhle ty hranice nebo kousek vejš. Ten, co bude to flákat a bude sportovec jen tak jakože občas něco někde, ten by to pravděpodobně měl mít spíš tyhle ty hranici. To znamená i holky třeba lepší spíš k tyhle ty hranici, než spíš k tyhle ty hranici. Každopádně, jak říkám, záleží na genetice, na vašem trávení, na tom prostě, jak se na tom budete cítit. Každý je v tomhle to malinko jiný, takže budete muset hledat. Já třeba o průměrně svým klientům dávám okolo 1,8 až 2,1, něco takového, podle toho, kolik jim naperu tréninku a kardia a podle toho, jak dlouho mě napíšou, že cvičej, a podle toho, jaký mají výkony a prostě tak nějak z toho všeho takhle vycházím dle zkušeností. Zároveň, když se teda podíváme na nějaký krátkodobě zvýšený množství bílkovin, třeba až kousek přes 3 gramy na kilogram svalové hmoty, zjistíme v několika studiích, že není to nijak zdraví nebezpečné, avšak je to zbytečné, protože maximální budování svalové hmoty se většinou pohybuje v okolo tohoto množství a další množství navíc nebude již nijak výrazně zvyšovat možnost regenerace nebo svalové hmoty. Pokud budeme například v dietě, kde budeme mít velmi nízké množství sacharidů nebo velmi nízké množství tuků, celkové kalorie budou níže, můžeme benefitovat z tohoto množství bílkovin, i když to nebude v tom, že budeme budovat nějakou další svalovou hmotu navíc. Budeme benefitovat z toho, že nám to pomůže malinko snížit hlad, že nám to malinko sníží termogenezi, že nám to pomůže imunitě tkání a tak dále, tak dále, tak dále. To znamená, že je to zbytečný jít na takhle velkou hranici, například, ale zároveň to není nijak nebezpečí, zdraví nebezpečné.
něco podobného. Každopádně záleží na vás, na vašich preferencích, jak moc drsný chcete být v dietě a tak dále, tak dále. Takže krátkodobý zvýšení na toto číslo není nijak zdraví nebezpečné. Můžeme pomalu přejít na nějaký možný rizika, který by mohly být spojený s nějakým příliš, super příliš velkým množstvím bílkovin a které se můžete dočíst na internetu. Řekneme si, co víme. Můžeme si zničit ledviny tím, že budeme konzumovat velké množství bílkovin. Není žádný přímý důkaz, že zničené ledviny budou proto, protože jsme konzumovali větší množství bílkovin. Většina studií, která to možná malinko mohla naznačit, byla dělána na lidech, kteří již měli geneticky nějaké predispozice pro zničené ledviny, pro jejich špatnou funkci, a nebo je již měli zhoršené, nebo to funkce prostě nebyla tak dobrá, jak by měla. To znamená, že větší množství bílkovin, které jsme si uváděli dříve v tomto videu, nejsou nijak spojené se zničenými ledvinami. Pokud všechno děláme dobře. Osteoporóza může nastat, můžeme mít řídké kosti, řídnutí kostí a všech těch věcí. Opět není žádný přímý důkaz, že by něco takového se dělo na normálně zvýšené množství bílkovin. Pouze opět záleží na genetice, pokud máme nějaké predispozice, můžeme to zhoršovat různými věcmi, můžeme to zhoršovat díky stravě, díky špatně vyvážené stravě, můžeme to zhoršovat díky nedostatku vitaminů, minerálů, makronutrientů, mikronutrientů a všech těch detailů. Zároveň to taky hodně ovlivní cvičení, pokud budeme cvičit jako prasata, samozřejmě naše klouby a pohybový aparát bude také trpět. Další možný problém, který se můžete dočíst na internetu, je ten, nebo to tvrzení, že když budeme konzumovat příliš mnoho bílkoviny, naše tělo bude mít nedostatek vlákniny, protože bílkoviny moc vlákniny neobsahují, což znamená, že bude naznačovat špatné funkce našich střev. To je ale jednoduše napravitelné, prostě doplníte další živiny, ne třeba sacharidy, ne třeba tuky, ale například hodně zeleniny, které budou bohaté na vlákninu, nebo například doplníte nějakými doplňkami stravy, jako je například psyllium a podobně, vláknina potom bude na normálním levelu, takže tady bych nějaký velký problém úplně neviděl. Příznaky příliš velkého množství bílkovin můžou být v tomhle tom znění. Můžeme být velmi dehydrovaní, pokud přijímáme delší dobu víc bílkovin. Proč? Protože naše ledviny budou pracovat na 200%, budou muset makat o mnoho víc, aby všechny bílkoviny dokázaly zpracovat, přefiltrovat, využít a tak dále, tak dále. To znamená, budeme mít zatíženější ledviny, to znamená, že budou potřebovat více vody, to znamená, že my, pokud nebudeme dodávat mnohem více vody, budeme dehydrovaní. Zároveň, když budeme dodávat více vody, budeme z těla vyčerpávat a dávat jako víc energie, hořčíku, draslíku a sodíku. To znamená, že my opět musíme zároveň se zvýšenou vodou, kterou budeme proplachovat a čistit naše tělo, musíme dodat suplementací anebo stravou větší množství kvalitní hořčíku, draslíku a sodíku, abychom dostali naše hladiny na normální level. Pokud tohle to nebudeme dělat dlouhodobě, což se například stalo i mně, můžeme být například v něčem deficitní, můžeme mít bolesti hlavy, může nám být divně, můžeme být slabí, můžeme být přetrénování, což všechno zastartovalo tím, že máte třeba trošičku víc bílkovin a dále jste se nestarali o to, abyste vyrovnali další věci v téhle rovnici a všechno to zůstalo na normálním levelu, na takovým, jakým to mělo zůstat. Další častý příklad, střevní potíže. Když budeme jíst příliš mnoho bílkovin, jedna z možností, která se nám může ukázat, jsou střevní potíže. Neberte to hned doslova, pokud máte jakýkoliv střevní potíže, nebude to hnedka automaticky pouze vždycky střevními příliš velkým množstvím bílkovin. Může to být vláknina, může to být potravina, která vám nesedla, může to být něčeho málo tamhle nebo něčeho málo tamhle a tak dále, tak dále, tak dále. Ale jedna z možností střevních potíží je velké množství bílkovin. Střeva nestíhají všechno pěkně zpracovat. Zůstávají tam ty bílkoviny malinko déle, začíná tam vznikat různě nedobré prostředí díky špatným enzymům, díky vyčerpaným enzymům, špatně se to tráví, bude to tam dlouho, bude to tam hnít a my budeme prdět, bude nás bolet břicho, bude mít průjem a všechny tyhle možný zažívací potíže. Pokud chceme být maximálně dobrý superhuman, střední potíže bychom neměli mít. Takže ať už je to stravou, ať už je to druhým potravin, ať už je to velkým množstvím bílkovin nebo nedostatkem enzymů, měli bychom tohle z toho hladit, měli bychom to zlepšit a měli bychom chtít, aby jsme tvár trávili na 100%. Když si teda dáme nějaký závěr. Na zvýšeném množství bílkovin není životu nebezpečné vůbec nic, pokud jste sportovec a děláte všechno dobře pro to, abyste dorovnali nějaký delší, dlouhodobý zvýšený příjem bílkovin. Samozřejmě nemá smysl to přehánět, není
potřeba mít pořád 3-4 gramy bílkovin, nebudete z toho nijak těšit, jenom riskujete všechny tyhle nadměrné problémy, které s tím mohou být spojený. Je to zbytečný, není to potřeba, nic z toho pravděpodobně nevytěžíte, téměř nic a spíš můžete jenom mít nějaký problémy, ale nějak extrémně života nebezpečný, orgánu nebezpečný, to nijak není. Každopádně pro normálního sportovce v rozmezí 1,5 až 2,3 nebo 1,6 až 2,2 gramu na bílkovin na kilogram tělesné hmotnosti bude naprosto v pořádku a na této hranici se nemusíte vůbec ničeho bát. Každopádně věřte tomu, že více bílkovin nerovná se vždycky větší růst. Potřebujete fungovat dobře, cítit se dobře, být zdravý, mít dobrou regeneraci, mít vyladěný úplně všechno a potom to poroste jako svině. Doufám, že tohle video lidi líbilo, pořádně poslouchejte tělo, zkoušejte, vězte všechny věci, buďte zdraví, dělejte co vás baví, hlavně ať to roste, mějte se parádně a pokud byste chtěli spolupracovat na jídelníčku, na tréninku, mít dobrou regeneraci, řešit všechny tyhle ty věci, tak jsem tady pro vás, budu se na vás těšit. alešlamka.cz/online-trenér, napište, dejte odběr, nejlepší videa na internetu samozřejmě, opravdu straně další dvě, mějte se parádně a já odsedpadám, čau.